Čtení z druhé knihy Královské. Nějaký člověk přišel z Baal-Šališa a přinesl v chlebníku božímu muži Elizeovi chléb z prvotin, 20 ječných chlebů a jídlo z rozdrcených čerstvých zrn. Elizeus řekl svému služebníku, dej to lidem, ať se najedí. Služebník mu odpověděl, jak mám tohle dát 100 lidí. Elizeus řekl, dej to lidem, ať se najedí, neboť tak praví Hospodin, budou jíst a ještě zbude. Dal jim to tedy, najedli se a ještě zbylo podle Hospodinova slova. Slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z listu svatého apoštola Pavla Efezanům. Bratři a sestry, povzbuzuji vás já, vězněný pro Pána. Žijte způsobem hodným tohoto povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní a trpěliví. Snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojeni poutem pokoje. Jen jedno je ono tajemné tělo, jen jeden duch a stejně tak jen jedno vytoužené dobro, ke kterému jste byli povoláni. Jeden Pán, jedna víra, jeden křest. Jeden Bůh a Otec všech, který nade všemi proniká všecky a je ve všech. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Pán s vámi. I s tebou. Slova svatého evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Ježíš odešel na druhou stranu Galilejského neboli Tiberiackého moře. Šel za ním velký zástup, protože viděli znamení, která konal na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Bylo krátce před židovskými velikonočními svátky. Když Ježíš pozdvihl oči a uviděl, jak k němu přichází veliký zástup, řekl Filipovi, kde nakoupíme chleba, aby se ti lidé najedli. To však řekl, aby ho zkoušel, protože sám dobře věděl, co chce udělat. Filip mu odpověděl, za 200 denárů chleba jim nestačí, aby se na každého aspoň něco dostalo. Jeden z jeho učedníků, Ondřej, bratr Šimona Petra, mu řekl, je tu jeden chlapec, ten má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro tolik lidí? Ježíš řekl, postarejte se, ať se lidé posadí. Bylo pak na tom místě mnoho trávy. Posadili se tedy, mužů bylo asi 5 000. Potom Ježíš vzal chleby, vzdal díky, rozdělil je sedícím, stejně i ryby, kolik kdo chtěl. Když se najedli, řekl učedníkům, seberte zbylé kousky, aby nepřišlo nic na zmar. Sebrali je tedy a bylo to plných 12 košů kousků, které po jídle zbyly z 5 ječných chlebů. Když lidé viděli znamení, které udělal, říkali, to je jistě ten prorok, který má přijít na svět. Ježíš poznal, že chtějí přijít a zmocnit se ho, aby ho prohlásili za krále. Proto se zase odebral nahoru úplně sám. Slyšeli jsme slovo Boží.
Tak pojďme k tomu dnešnímu evangeliu o rozmnožení chleba. Tam zazní zvláštní věta evangelisty Jana, kde tam podle něj Ježíš říká, kde nakoupíme chleba, aby se ti lidé najedli. A evangelista hned do závorky za to dává, to řekl, aby ho zkoušel, totiž toho apoštola Filipa, se kterým se zrovna baví. A člověka tak napadne, v čem asi ta zkouška spočívá a co ten apoštol má podle Ježíševa očekávání udělat, aby v té zkoušce obstál, nebo naopak nemá udělat. Na první dobrou by člověk řekl, že to zřejmě bude to, že to všechno nechá na Ježíši a že bude očekávat, že pán Ježíš, jakožto boží syn, celou tu trapnou nastalou situaci, kde je tam 5000 hladových krků a vlastně nic pro ně nemají, vyřeší. Ale kdyby to tak bylo, tak zřejmě by učedníci v té situaci neobstáli, protože proč by tam měli tedy tahat, když to Ježíš všechno vyřeší a důvěřují, že on je všemohoucí a může všechno a všechno má ve svých rukou, tak proč by tam jinak tahali toho kluka s těmi 5 ječnými chleby a s těmi 2 rybami? A ono to vůbec nevypadá, že by to Ježíši vadilo, nějak jim to nevyčte, co blázníte, já se o to postarám, proč sem toho kluka taháte, pošlete ho zpátky. Ale naopak Ježíš začne s tím směšně málem, co mu tam přinesou, 5 chlebů a 2 ryby pro 5000 lidí, tak s tím začne pracovat. A protože tam on je, tak proto oni se mohou pustit do krmení zástupu s 5 chlebami a 2 rybami. Protože věří, že Ježíš to má ve svých rukou, proto se o to mohou postarat i s tím směšně málem, co mají zrovna k dispozici. Úkolem apoštolů zřejmě v tu chvíli není říct, pane Ježíši, postarej se o to, a my se potom přijdeme podívat, jak si to zařídil. Ale úkolem apoštolů zřejmě v té chvíli je pustit se do toho s tím málem, co mají k dispozici. A to, že je tam Ježíš přítomen, tak je záruka toho, že to jejich počínání nebude směšné. Že to jejich počínání bude mít nějaký smysl, protože jinak by nemělo vůbec žádný smysl se s takhle směšnými prostředky pouštět do tak velikého úkolu. Zkrátka a dobře, to, že Ježíš s nimi, tak je nevede k tomu, že by založili ruce a nechali to na Ježíši. Ale to, že Ježíš s nimi, je vede k tomu, že se mohou pustit do toho obrovského úkolu prostředky, které jsou nedostatečné a do toho úkolu, který je lidsky neřešitelný. Mají k tomu minimální prostředky a přesto do toho jdou, protože je pán Ježíš s nimi. Karel Marx, náboženství je opiem lidstva, výrok, který jsme všichni slyšeli a možná mnozí z nás studovali na hodinách marxismu, leninismu. A ten výrok se snaží říct, že náboženství je prostředek k tomu, aby se jim člověk omámil a opil a už nic nedělal. Prostředek, který nabízí mocní tohoto světa k opití bezmocným tohoto světa, protože když se náboženstvím opíjí, tak budou vyhlížet nebe a už nic v téhle zemi nebudou chtít měnit a reformovat. A to je pro ty mocné přece výhodné. Ale to dnešní evangelium, tak to vidí úplně jinak. Vidí to tak, že opak je pravdou. Protože právě víra v Boha dává dost důvodů pro to, proč se člověk může pouštět do předem prohraných bitev. Víra v Boha dává člověku dost dobrých důvodů pouštět se do věcí, na které nemá. Pouštět se s 5 chleby a s 2 rybami do nakrmení 5000 zástupů. Protože je tu ten, ve kterého věřím, který mě zaručí, že to moje počínání, které by jinak bylo nesmyslné, bude smysl dávat. Jestliže člověk věří v Boha, neznamená to, že dá ruce pryč od tohoto světa, ale že se pustí do věcí, které jsou v tomhle světě dobré, i tehdy, když na to vůbec nemá,
protože věří v toho, který může doplnit i to, na co on nemá. Já už jsem tady asi několikrát citoval to, co mě zaujalo tenkrát velmi na encyklice Benedikta XVI. Deus Caritas Est, což je mimochodem krásná encyklika o lásce. A ten výrok, který mě tam zaujal, tak bylo tvrzení papeže, že víra v Boha chrání člověka před dvěma možnými extrémy. Ten jeden extrém je, že on sám se dosadí do pozice Boha. Kolem mě se točí svět, já si musím postarat úplně o všechno a v mých rukou je všechno. Ne, protože Bůh je Bůh, tak já nejsem ředitelem vesmíru. Víra v Boha mě sesazuje z mé role Boha. Není všechno na mě a nemusím se o všechno postarat. Ale na druhou stranu, víra v Boha chrání člověka i od druhého extrému a tím druhým extrémem je takový ten postoj, radši se do toho nebudu pouštět, protože by to byla jenom kapka v moři. Je to nesmyslné. Stejně bych to nedokázal. Víra v Boha chrání člověka od tohoto postoje, protože je tady Bůh, který ručí za to, že to smysl mít bude. Je tady Bůh, který může doplnit to, co já s tými lidskými silami nedokážu. Mohu se pustit do krmení 5000 zástupů s 5 chleby a 2 rybami, protože je tady Boží syn, který můj nedostatek umí doplnit. Bůh neudělal hotový svět a dokonalý svět, do kterého by nás vysadil jako zvířata do zoologické zahrady, všechno připraveno a všechno hotovo, ale Bůh udělal svět, který je nedokončený, nehotový a nedokonalý, proto abychom my ho mohli doplňovat a dokončovat dílo stvoření. Bůh načetl hrubými tahy na prázdné plátno tohoto světa základní obrysy a teď nám dává do rukou štětec a říká nám, a teď ty to dokonči. Ty sám rozhodni, jaké rysy bude mít ta postava, kterou chceš namalovat na plátno tohoto světa. Ty sám rozhodni, jaké tam bude pozadí, a ty sám rozhodni, v jakém prostředí bude umístěna. Tentýž Benedikt XVI., o kterém jsme mluvili, tak jeho papežské heslo bylo Cooperatores Veritatis, což znamená spolupracovníci pravdy. Pravdy s velkým P, Veritas s velkým V, pravdy, kterou je Bůh. Nejsme jenom služebníky pravdy, nejsme jenom těmi, kteří mají odhalovat Boží vůli a snažit se podle ní jednat, ale jsme spolupracovníky. Jsme těmi, kdo jsou pozváni do tohoto díla. Ty sám jdi a dokonči tento svět. Ty sám jdi a domaluj to plátno. Ty sám jdi a dotesej tu sochu, která je zatím jenom rozvržena v kameni a žádné detaily v ní nejsou. Při mši svaté tady budeme za chvíli prosit za potřebné tohoto světa. Bože, udělej tohle, vyslyš tohle, pomoz tomuhle. Co když se po nás chce, aby to Bůh vyslyšel, abychom přišli alespoň s těmi 5 chlebami a 2 rybami, i když je to směšně málo a i když to nic nezmění a samozřejmě, že je to nesmyslné se do toho pouštět, ale teprve tehdy, když těch 5 chlebů a ty 2 ryby přineseme, tak tehdy je Ježíš může vzít do rukou a začnou se dít zázraky. Takže Eliška, která je postavena před zhruba namalované plátno jejího života, které je dán do ruky štětec a které je řečeno teď jdi a dokonči to. A Bůh, kterému máš být zasvěcena, máš být pokřtěna ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, je zárukou toho, že to bude mít smysl.